Ne. To nechytí, no. Hozíky to, vole, hozíky koule, jo, to jsou krychle. Znáš? Používají to? To jsem zvědavý, jak tohle spolkneš. To je pěkný. Pěkný, pěkný. Kolikrát se spálil? Čekaj, to až potom dotazej, ty vole. Jo, pardon. Myslím, že to trénoval za Skudina. Tak by nebyl lepší dotaz, kolikrát jsi vyspal. Vylípli vlastně ve stylu, že jo? Jo! Jo! Yeah, tohle pěkný. Takový srdíčka. To je jak to očko symbol nekonečnosti. Takový ten trojlístek. Ne, Uroboros je něco zase jiného. To je trpaslíka. Ne, Uroboros je řeku. Uroboros byl řeku. A symbolizoval něco takového. Ten zase symbolizoval nekonečnost. Jo! Jo! Má někdo hasičák, kdyby začal Já mám plný pivo, ale malé. Nebyl mi piva škoda, vole. Ne, malé, vole, jo! Klidně na něj vyleju suda, tyjo. Nebo každý má více. Ne, to je fakt škoda, jako. Ne, klidně na něj vyleju suda, tyjo. Hadice z A máš ještě druhý, jo? Nejenom. Jo? Nejenom. Sakra. To se nás cenilo. No to teda jo. Tak to se do toho asi budu muset opřít. Já už se to... Tyjo, tohle je... Vyplázni jazyk. Jo! Pěkná práce. Závěrečný číslo, jo? Bolej ruce. Pak si ho můžete zkusit vy ostatní. Ne, už se mi to nevyjde na kartu. Teplo. Wow. Ty vole, dobrý. Oh! Pinka, jo, pěkný. Teď si to můžete